je velký, velryba, jasně, mluví jen velrybsky. Můžeš nám jen... No tak, Dory. Co to děláš? Co to děláš? Jsi si jistá, že ti rozumí? No, jsem je... Dory, puchni, co vlastně říkáš. Vidíš, plave pryč. Vrát se. Ta se nevrátí, když se takhle urážíš. Zkusím jiný dialekt. Dory. To není jejich jazyk. Takhle mluví prázdný žaludek. Zkusím řeč kosatek. Vyprdni se na ně.